Stylový, praktický a překvapující. To je Flip Bin. Barevný odpadkový koš, který oživí váš domov svým půvabným provedením. Také vám dlouho vydrží, jelikož na něj máte 10letou záruku. Koš Flip Bin je k dostání v různých barvách, takže vždy vám některá bude vyhovovat. Celkový objem koše je 30 litrů, což znamená spoustu prostoru. A kromě toho víko koše otevřete jediným dotykem špičky prstu. Tak to podívejte se. Když se víko otevře, nedotkne se stěny, takže nevznikne žádný hluk a ani ji nepoškodí. Koš Flip Bin se snadno vyprazňuje a udržuje v čistotě. Obsahuje výjímatelný umělohmotný vnitřní kbelík z úchyty, do kterého dokonale a zvenčí neviditelně zapadnou sáčky do odpadkového koše Perfect Fit Brabantia. Koš Flip Bin má velký vstupní otvor, takže je zajištěno, že nic nepřepadne mimo. Zespodu má ochranný umělohmotný kroužek, který zajistí, aby nedošlo ani k poškození podlahy. Koš Flip Bin je široký 29 cm a v uzavřeném stavu je vysoký přes 68 cm. A zcela překvapivě, je to první koš, který je úhledný a barevný i zevnitř. Koš Flip Bin je inovativním odpadkovým košem s dostatečnou kapacitou, který se snadno vysypává, překvapivě prakticky se otevírá a představuje půvabný doplněk vašeho domova.